Jak vznikal jeho celé jméno? Koloman Maďari. Já nemá to náhodou... Sakra. A on to má hrozně takový unikátní jméno, ale nemůžu si vzpomenout. Takový trošku maďarský. Ano, tak nemá... Ach, sakra. Nevzpomenu si. Já jsem to hledala na Google asi před měsícem a teď to nevím. Koloman Maďari. Čím se Kali vyučil? Fúha, to neviem, ale môžem si tipnúť? Neviem, podľa mňa on je mechanik alebo elektrikár. Alebo niečo. Nieco... mechanického? Zlatník. Tesne vedle. Za aké týmy hral fotbal? Tak za Bratislavu niečo. Určite, keďže je z Bratislavy. Za Slovan a ešte jeden tým, za ktorý hrál. Jeden tým, prinesi si. Senica. Za jako konkrétní tým, kdybyste se mě zeptali, jaký sport hrál, tak vám řeknu, že fotbal, ale byla to první liga. Druhá. Bratislava. To je jedno, Slovan Bratislava a Artmeida Petržalka. Proč u toho nezůstal? A tak to nevím, asi to kvůli hudbe, já si myslím. A byl povolený na vojnu. Jaj. Hudba? Musel na vojnu. Musel na... ježiš, no tak to... Říkám, dneska se tu dozvím strašně moc věcí. Protože mu jde rap. Protože musel na vojnu. Těsně vedle. Jak se jmenuje jeho první single? Nevím. Zaplať, keď si jebal. Tak to jsem fakt nevěděla. Aha, tak to si určitě nespomenu, já to neumím takovýhle věc. Zaplať, keď si jebal. Tak to právě neumím. Po kom je pojmenována jeho dcera? To těž nemám šání, popravdu. Po kom nevím, ale... Nelly. Po Kaliho mamince. Jaká Kaliho alba znáš? Doby dopo. A to je asi všetko. Alba ne, ale jednu úplně písničku, kterou sjíždím strašně moc, tak je Jemi. Jednu nosí forma čepice. Doví dopo. Podle jednoho alba má pomenovaný Instagram. Desert Kali. Kali pracoval také na ministerstvu obrany. Víš, jaký post tam zastával? On byl šofér. Dobrý. Bránil vlast. Šofér ve státní správě. Takže jo. Tak jo, tak já ti děkuju. Super, díky.